Zdravím, dneska si ukážeme ve stručnosti něco o přítomném čase prostém, přesněji o tom, kdy použít koncové s. To znamená vlastně jediná záludnost přítomného času prostého, který je jinak relativně jednoduchý čas a učí se jako první, používáme ho nejdéle, studenti s ním obvykle příliš nebojují. Takže pro začátek, co je to koncové s? V jednoduché anglické větě v přítomném čase v podstatě použiju sloveso ve stejném tvaru jako v infinitivu, když chci říct já pracuji, řeknu I work. A samozřejmě v přítomném čase prostém se nám někdy stane, že se musí přidat koncové s, to je to, o čem budeme dneska mluvit. Kdy se tak děje, je to ve větě například he works. Samozřejmě klíčem je ta osoba, to znamená slovíčko he. Jakmile jde o třetí osobu jednotného čísla, doufám, že si ještě pamatujete z hodin češtiny tyhle mluvnické kategorie, tak samozřejmě se musí přidat koncové s. Určitě znáte všechna zájmena, to znamená he, she a it bude mít všechno koncové s, to znamená she works, it works bude vypadat úplně stejně. Tak samozřejmě v množném čísle to tak neplatí, to znamená we work, you work, samozřejmě pro jistotu napíšu ještě třetí osobu množného čísla, kde samozřejmě koncové se nepřidává, pozor na to, pro jistotu podtrhnu to jednotné číslo, to je důležité. Proč je to důležité? Protože v angličtině samozřejmě nemají tolik rozpracovaný systém osob, obvykle říkají o tomhle použití pouze, že to používají v jednotném čísle neboli singular. A proč to tak říkají? Protože když se nad tím zamyslíte, v jednotném čísle máte 3 osoby, buď jsem to já, nebo jsi to ty, a všechno ostatní je třetí osoba. Tak, teď jenom jednoduchá gramatická výjimka, a to, že ve spellingu u některých slovíček, třeba u slovíčka match, se nepřidá koncové s, ale bude se přidávat s. Proč? Samozřejmě jde o tady tu koncovou souhlásku, protože některé souhlásky v angličtině se vyslovují hůře než jiné, samozřejmě č a š, reprezentované v angličtině jako ch a sh. By se nám špatně vyslovovalo watches, by se říkalo špatně, takže se přidá s a obvykle se vyslovuje watches, a nebo velmi líně watches. Takže všechno, co končí na ch, na sh a samozřejmě na sykavky, třeba x a s, tak budou mít na konci koncové ne s, ale s. Tak, to je jenom taková gramatická drobnost, věřím, že to už dávno znáte. Teď nás bude zajímat, kdy se to takto použije. Tak, samozřejmě, já si smažu tabuli, samozřejmě to podstatné je nejdřív plně si uvědomit, co znamená třetí osoba. Jak už jsem říkal, máme pouze 3 osoby v jednotném čísle, to znamená máme he, she, it, což je naše třetí osoba, osobu I, osobu you. Takže ještě jednou, většinou bychom měli v konverzaci poznat, když mluvíme o sobě I, když mluvíme o tom druhém, neboli o tobě, to znamená you. Všechno ostatní je třetí osoba. To, že se ji učíme pomocí zájmen he, she a it, neznamená, že to jsou všechny příklady třetí osoby. Samozřejmě, zájmeno zastupuje jiné jméno, podstatné. Třeba zájmeno he může zastupovat vlastní jméno Paul, Pavel. On je Pavel. Samozřejmě tím pádem budeme mít pořád koncové s, protože Pavel je stejná třetí osoba jako he. Samozřejmě nemusí to být vlastní jméno, může to být i třeba muž, samozřejmě, to znamená men, takže jako jiná osoba neurčená, jenom samozřejmě bude to platit i ve všech ostatních zájmenách v té osobě, to znamená she můžu nahradit Mary nebo woman, it, co je v angličtině zájmeno ono, třeba všechna zvířata, to znamená dog, cat a tak dál. Co to znamená? Pes štěká s koncovým s, to znamená dog barks. Takže ještě jednou, všechno, co je třetí osoba, je a nezávisle na tom, jak je to vyjádřeno, za pomocí zájmen, pomocí vlastního jména nebo úplně
obecně, to znamená man, woman, cat, tak je pořád třetí osoba. Pozor na to, tohle všechno byly osoby, ale samozřejmě třetí osoba je jenom gramatický název. Třetí osoba může být i předmět, to znamená chair. Nějaký rychlý příklad. Chair looks nice. Židle vypadá hezky. Aby to byla samozřejmě správná věta, tak si ještě přidáme určitý člen. The chair looks nice. Opět nezapomenout. Ač je to neživý předmět, gramaticky je to stále třetí osoba, takže musí mít koncové s. Takže pozor na to, můžou to být i předměty, jestli je to židle, stůl, to už je samozřejmě jedno. Můžou to být i abstraktní pojmy, to znamená love, láska nebo peníze, ty jsou samozřejmě na pomezí abstraktního konkrétního pojmu. Může to být čas a mnoho dalších věcí. Obvyklý příklad, který studentům dělá potíže, je třeba slovíčko rain. Rain falls, protože déšť padá, ale i déšť je třetí osoba. Těžko se to představuje, protože samozřejmě déšť je miliarda kapiček, ale ten déšť, ten jeden déšť je samozřejmě třetí osoba jednotného čísla. Takže ještě jednou, je mnohem jednodušší, než si pamatovat všechny kategorie, co všechno to může být, že v jednotném čísle, což je to klíčové, a v angličtině se tak říká tomuto jevu, nebo tomu umístění, kdy se používá, to znamená v jednotném čísle, že buď jsem to já, nebo jsi to ty, a nebo je to třetí osoba. Opět si smažeme tabuli a ukážeme si, jak to použít i v dalších typech vět, protože my jsme si zatím napsali pouze věty oznamovací, to znamená Peter goes to school. Opět Peter je třetí osoba, to znamená musí mít koncové s u slovesa, takže Peter goes. Pozor na to, až Petr se školou skončí. To znamená, budu používat zápornou větu. Nezapomeňte, ve všech anglických časech se používá záporka not, tak dopíšeme si to to school, jenom zdůrazním. V každé otázce, v každém záporu v přítomném čase prostým musí být pomocné, modální nebo silné slovíčko. V tomto chvíli, v přítomném čase je to samozřejmě slovíčko do. Nezapomeňte na jednu důležitou věc. Ve třetí osobě jednotného čísla se nám z do stává das. Jak to? Koncové s od slovesa se nám jakoby přesune k tomu důležitějšímu slovesu a samo zaniká. Co to znamená? Správně věta bude vypadat Peter does not go to school. Velmi důležité je zapamatovat si, že v každé větě může být pouze jedenkrát koncové s. To znamená, nemůže být Peter does not goes. Pozor na to, s se vždycky přesune k pomocnému slovesu. A jenom zdůrazním, většina lidí samozřejmě ví, že by bylo mnohem přirozenější použít slovíčko Peter doesn't, zkrácený tvar. Tady jsem jenom chtěl, aby to bylo víc vidět. Takže v záporech máme do a does ve třetí osobě, nesmí být více než jedno se ve větě. Jak je to s otázkama? A s otázkama to bude fungovat úplně stejně. Takže ukážeme si jednu otázku v netřetí osobě, to znamená do you like ice cream? Máš rád zmrzlinu? Samozřejmě osoba je druhá v jednotném čísle, takže koncové s tady nebude. A jak by to vypadalo, kdybych se zeptal na někoho jiného v jednotném čísle? To znamená na třetí osobu. Takže does she like třeba movies? Má ráda filmy. V tu chvíli si všimněte jedné věci. Opět budu mít tvar pomocného slovesa does, protože koncové s od slovíčka like, to znamená v oznamovací větě by bylo she likes movies, v otázce bude does she like movies. Takže pozor na to, ve všech větách, které jsou záporné, nebo které jsou v otázce a použil bych v nich pomocné slovíčko do, tak ve třetí osobě raději použiju, nebo vždycky použiju slovíčko does. Ještě jednou zdůrazním pravidlo jednoho s ve větě, už ho tady vidíme v druhém případě, není does she likes, ale does she like. Pozor na to, je to úplně nejčastější chyba většiny začátečníků. Opět si smažeme a jenom v rychlosti zrekapitulujeme, co jsme se dneska naučili. První věc,
koncové s se přidává ve třetí osobě jednotného čísla. Tak, to už doufám dávno umíme. Co je tady ale důležité, že v angličtině a pro naše potřeby je mnohem jednodušší rozlišovat singular, to znamená jednotné číslo obecně. Proč? Protože vždy v konverzaci poznám, že jsem to já, že jsi to ty, všechno ostatní je v třetí osobě. Pozor na to, v některých příkladech, třeba zrovna u slovíčka do, se přidává koncové s místo s, to znamená třeba ve slově does a goes, co jsou jediné výjimky skončící na o, ale samozřejmě všechny slovíčka, co jsme si ukázali předtím, končící na podezřelé souhlásky, které se špatně čtou, to znamená sikavky nebo čš. Za třetí, v otázce a v záporu, to znamená v záporné větě i v otázce, se musí použít jedno pomocné slovíčko. Ve třetí osobě se nám do bude měnit na das, velmi důležité. A čtvrtá zajímavá věc, nebo čtvrté pravidlo, co jsme si dneska říkali, a je velmi důležité, že v každé větě je jenom jedno koncové, samozřejmě gramatické s. To znamená, není možný ve větě mít slovíčko does a k tomu například slovíčko works. Samozřejmě pokud se nejedná o velmi dlouhou větu, neboli spíše o souvětí, kde by byla další věta, kde by to bylo použité. Ale v jedné jednoduché větě nesmí samozřejmě být does a works. Myslet na to, že toto se vlastně přesouvá k tomu does, k tomu slovíčku do, protože to je silnější slovíčko. Tak, to by pro dnešek mohlo stačit. Samozřejmě přítomný čas prostý jako celek máme rozebraný v jiném videu. Nezapomeňte se přihlásit, pokud ještě nejste, k odběru našich videí a samozřejmě sledovat naši stránku jazykolog.cz, kde najdete nejenom popsanou tu gramatiku, ale možnost si to vyzkoušet i přímo v nějakém testu. Tak, děkuji za pozornost a zase na viděnou.